Průměrnost je jako slon v pokoji. Je všude okolo. Průměrnost ve škole, v nočních můrách, i v rodině. Buď hrajete první ligu, nebo jste jen otrok, který mu nezbývá, než tlačit se v metru. Jsem podle vás sobec? Nasrte se! Vracím to všem. Mám podle vás velký ego? Nasrte se dvakrát!